Dobrý den, vítejte u zpráv z Uherského Hradiště. V pátek se na náměstí Míru konala připomínka konce druhé světové války. Pietní akt v letošním roce přitáhl trošku větší pozornost, než bývá zvykem. Zástupci armády, skautů, radnice, sokolů, ale i žáci základní školy UNESCO si v pátek 29. dubna přišli připomenout konec druhé světové války. Oběti válečného konfliktu, které v Uherském Hradišti připomíná socha vojáka s památníkem na náměstí Míru, uctili lidé tichou poklonou a květinami. Počty obětí a pohnuté poslední dny války pak starosta připomenul v krátkém proslovu. V letošním roce si významný okamžik dějin města přišlo připomenout výrazně více lidí, než tomu bývalo jiné roky. Slavíme dnes den vítězství a celá řada našich spoluobčanů se na něm podílelo, nasadili to nejcennější, co měli, to znamená své životy, a proto je pro mě opravdu potěšením, že dnes tady vnímám více lidí než jiné roky. V silnější sestavě se na pietním aktu představili například místní sokoly. Právě jejich organizace se válečného konfliktu ve zbrani i v odboji účastnila velmi aktivně. Členové organizace tak zavzpomínali i na oběti ze svých řad. Letos je nás více, protože starosta si pořídil taky nový kroj, aktualizoval, a máme taky obnovený prapor, takže už se můžeme předvádět v plné parádě a obnovili jsme samozřejmě i vedení, sice už 3 roky máme obnovené, ale rozhodli jsme se, že teď budeme prezentovat náš sokol ve městě tak, jak se sluší a patří, a rádi se právě ukážeme a podpoříme i tady tyto akce. Důstojnou připomínku obětí fašismu tak jako každý rok doplnilo i filmové představení v kině Hvězda. Na programu byl tentokrát snímek na motivy knihy Arnošta Lustiga Transport z ráje. Tradiční regionální výstava vín Mařatice se konala už po 38. Návštěvníci mohli ochutnat více než 800 vzorků vín, dokonce i slámová a ledová. Už 38. regionální výstava vín Mařatice se konala na zimním stadionu v Uherském Hradišti. Organizátoři si pro návštěvníky přichystali více než 800 vzorků vín od vinařů z Napajedel až po Strážnici. Proto i šampionů bylo více než jeden. Vyhodnocujeme šampiony ne jednoho z celé výstavy, ale z každé odrůdy zvlášť. Takže odměněno bude koštýřem a diplomem šampiona v odrůdě asi 20 vinařů. A pak ještě vyhodnocujeme šampiona nejlepší kolekci, nejlepších 5 vín. Ta nejlepší vína byla hodnocena 94 body a výše. Svůj vzorek si našel každý, dokonce i ti, kteří preferují vína sladká. Těch na výstavě bylo 13 vzorků a nesla označení přirozeně sladká vína, tedy slámová, ledová a výběry z hroznů. Já vyhledávám na těch degustací takové nějaké prostě zvláštnosti, specialitky, takže jsem měl něco z jiných bylých, a teď jsme se s kamarády vrhli na odrůdy, které jsou možná trošku neprávem opomíjené. Moravský muškát a Miller Turgau, a zatím myslím, že jsme měli pár velice hezkých vzorků. Jsem vinař, dělám víno, máme tady přítele z Anglie, tak jsme mu chtěli ukázat náš folklor. Dokonce ani brzký začátek, 9. hodina raní, vinaře neodradila. Přilákal je nejen vysoký počet vzorků, ale i bohaté občerstvení. Zakousnout se mohli do řízku, klobásky a nechyběly ani jednohubky, sýry a koláčky. Koštovalo se až do odpoledních hodin. Galerie Slováckého muzea v Uherském Hradišti v těchto dnech rozhodně nezahálí. Kromě sochaře Kvida Kociána připomíná také mimořádnou uměleckou osobnost Jindřicha Průchy a jeho vliv na řadu současných umělců. Galerie Slováckého muzea se rozhodla připomenout výtvarníka Jindřicha Průchu. Ten byl nejen vynikajícím umělcem, ale také osobností, která zapůsobila a inspirovala celou řadu dalších. V galerii se tak objevila díla například Vladimíra Kokolí, Jiřího Petrboka nebo Petra Grubra. Tento projekt se už jednou realizoval. Bylo to vlastně před 2 roky v Olomouci, kdy shodou okolností Jindřich Průcha měl 100 let výročí od smrti. Další výročí připadlo na letošní rok. V září tomu bude totiž 130 let, kdy se Jindřich Průcha narodil. Proto se kurátor výstavy Petr Veselý rozhodl objíždět současné umělce a hledat mezi nimi díla s tematikou lesa, stromů a krajiny, ze které by mohl sestavit tuto výstavu. Připravovali spoustu let a materiál si sbíral po ateliérech,
zajímal se, kdo koho Průcha kdy ovlivnil. Nakonec se našlo 40 umělců, u kterých je inspirace Jindřichem Průchou jasně cítit. Oproti výstavě v Olomouci, která byla před 2 lety, jsou tady umělecká díla zastoupená v mnohem širší míře. Galerie navíc mohla přispět i z vlastních sbírek, například autoportrétem Jindřicha Průchy. Malíř ani v něm nezapomněl na svou lásku. Tady, když se na ten obrázek podíváme, tak vlastně tady máme obraz v obraze, kdy ještě Průcha, kromě toho svého autoportrétu, v levém horním rohu používá okno s portrétem nebo takový s obrazem stromu. Sám autor je na výstavě zastoupen ještě dalšími 3 obrazy. Celoživotní inspiraci však nenalezl na Slovácku, ale v okolí Železných hor na Českomoravské Vysočině. To všechno navíc stihl za krátkých 28 let. Jindřich Průcha se totiž stal jednou z prvních obětí takzvané Velké války, když padnul na Haličské frontě 1. září 1914. Hold odvaze je dalším z koncertů punkové koncertní řady spolku Umíme hrát. Tentokrát hudebníci zvou veřejnost do opravdu netradičního koncertního prostředí, a to do kaple bývalé uherskohradišťské věznice. Jako hold bojovníkům proti nesvobodě zazní Šostakovič, Suk nebo Korn Gold. V sobotu se pak Smetanovy sady už podruhé promění na závodní dráhu pro inline bruslaře. Pod taktovkou Domu dětí a mládeže se mohou zapojit malí i velcí. Jednu kategorii závodníků mohou tvořit i jezdci z kočárky. Tak pokud chcete změřit cíly a pobavit se, určitě se v sobotu přijďte podívat. To je ze zpráv z Uherského Hradiště vše. Já se těším zase příště. Na viděnou.